Dobrý den, vážení diváci naší kulinářské akademie. Tentokrát si spolu připravíme pagáčky. Co na to potřebujeme? Mám tady mouku, hladkou, nasekané škvarky. Škvarky už jsme si v naší kulinářské akademii dělali, kdybyste náhodou nevěděli, tak budete vědět tak na to. Mám tady droždí, nemusíme připravovat kvásek, já ho takhle rozdrobím. Ono nám i tak pěkně nakyne. Cukr, samozřejmě sůl, kmín, vajíčko, vepřové sádlo a také vlažné mléko. Všechny suroviny vypracujeme v hladké těsto. Těsto máme vypracované. Zastavíme robot. Takhle připravené těsto pod utěrkou necháme na teplém místě vykynout. Já už mám tady před sebou to nakynuté těsto. Trochu si ho pomoučním. Vyválím plát tak o šířce zhruba 2 cm. Můžeme buď dělat bochánky, anebo to jednoduše vypíchneme tady tím kuchyňským vypichovátkem. A přendáváme na pečící papír. Takhle připravené pagáčky ještě nakrojíme předtím, než je necháme nakynout. Můžeme buď nožem. Ono to tam má vždycky takovou mozaiku. A nebo používáme tady to tvořítko, je to takovýto sítko na bramborový salát, kterým jednoduše můžeme tam tu mozaiku takhle vytlačit. Pagáčky necháme nakynout a před pečením je ještě potřu rošlehaným vejcem. Jak můžete vidět, pagáčky už mám pečené, jsou ještě teplé, vytažené z trouby, voní krásně, já si myslím, že i chutnají krásně. Děkuji za pozornost, těším se na setkání s vámi při nějakém dalším triku naší kulinářské akademie. Paráda. Každý týden připravujeme nové recepty. Odebírejte novinky z našeho YouTube kanálu a žádný vám neunikne.